večer dobří lidé, tak zas bude po roce. Utíká to před pár dny, byli tady Vánoce. My je máme taky rádi, tyhle svátky míru. Je nám vždycky do rozpočtu udělají díru. A vůbec nic by mezi námi nestálo. Závěrečné samostatné vystoupení v Měšťanské besedě roku 2011 obstarala legendární skupina Fešáci. Kapela, která baví diváky svým nenapodobitelným způsobem již od poloviny 60. let minulého století a v jejímž středu se za tuto dobu vystřídali desítky slavných umělců, včetně Michala Tučného, se do Západočeské metropole vrátila již po několikáté. Tentokrát s osvědčeným programem Vánoční salon. Jak už samotný název napovídá, hrály se skladby s vánoční tématikou, ale nechyběly ani starší pecky či novinky z posledního alba. Zas mám svůj vánoční. Já mám prostě holt na ty Vánoce takovou smůlu. To jednou jsem vám dostal dárek a on vám byl úplně, ale úplně stejný jako ten dnešní. My hrajeme tu muziku z opery, která nám se líbí, a protože jsme normální kluci a mužský a i ty zpěvačky naše jsou taky normální, tak jsou to písničky, které se líbí i lidem. My se do těch měst vždycky vracíme jednou, dvakrát do roka a snažíme se vždycky do toho města přivést nový program. Nastudujeme nové písničky, nové premiéry, nový program a zkrátka dobře, snažíme se, aby ty lidi, kteří nás přijdou, viděli vždycky něco nového. To je takový jako naše filozofie těch představení. František Pátek se narodil v roce 1937 a už jako malý šestiletý skautík pomáhal stavět barikády s Václavem Klausem. A bývalému režimu škodil tím, že prakticky nikdy nepracoval. Ty naše takový legrace, co tam děláme, tak to se taky líbí, protože to je normální humor, takový, který v televizi chybí. Takže se snažíme aspoň to vyplnit, tu mezeru. Ten humor vzniká na jevišti, v šatně, v autě, na hotelech a jde to samo. Máme tady naši bejvalou členku Hanku Mladou, která s námi jezdila tuším od roku 84 do roku 1992. Ta je tady s náma dneska, vrátila se k nám po asi 15-17 letech. Já jen štít v rozbouřených vodách budu tam tu stát. V roce 12 budem slavit 8000 představení už. A pro zajímavost, tady v Plzni dneska ten salon má číslo 131. Příští rok mají Fešáci 45 let. A tam mimo jiné, že s náma budou jezdit naši bývalí členové, i Petr Novotný, Pepik Nalský, Pepik Mladý a tak dále, tak tam na Michala hodně vzpomenem, pojede s námi jeho dcera Michaela, takže minimálně taková třetina pořadu bude věnovaná Michalovi 100%. No to víte, 45 let, tolik kapel v republice, který hráli 45 let, myslím, že bychom spočítali na prstech možná jedné ruky, dvou.
No, ale my jsme na to nějak pyšní zatím, protože to víte. Když jsme byli mladší, bylo by to jednodušší, ale snažíme se pořád. Snažíme se a jak jsem říkal, do té 50, když jsme to 50 anebo 10 tisíc představení. To by bylo krásný, to je náš cíl.